Ahoj, vítejte u dnešního videa a dneska tohle video bude, jakože mám totiž nový kanál, tak jenom jakože jsem vás chtěla pozdravit a videa nevím, jak budou vycházet, budou různě vycházet a vlastně ještě tam nemám žádný videa, tohle je první a jak jsem říkala, nevím, jak budou vycházet, různě prostě jak je tam dám na YouTube a vlastně nevím, jako doufám, že se vám moje videa budou líbit i moje kvalita a takže se s vámi můžu rozloučit, zatím ahoj, dávejte lajky a odběry prosím a ahoj.